Tady vás znovu vítám tady na Timberborns a posledně jsme skončili s tím, že jsme tady dělali tu industrializaci, že jsme se posouvali vlastně v tom vyrábění těch plenků, gears a dalších. Takže dneska budeme v tom pokračovat, doděláme tady tu stranu. To jsi nesmyslně vymyslel, ale to bude. Uděláme správné rozdělení toho, na to, aby se sem dostali. Aha, počkat, to je blbost, to nedostanou. A zahodí mi ten jedno dřívko, nevadí. Tak to. Tady tak, tak. To. To s tím, že toto dostane maximální. Toto dostane maximální. Toto dostane maximální. Jemle udělej tento tuto část, tak udělali pak tuto, tuto, tuto. Prostě tyto. Prostě postupně, na to by se nám nestalo, že prostě nebudou moct postavit tady tu část. Vzhledem k tomu, že jsou to jenom dvě dřeva, my máme to bych docela dost dřeva. Nevím, jak na to jsme. Jo, dokud tady stojí Stormy, je to dobrý. Můžeme vyrábět, stavět jak... ty už tady máš co dělat, jo? Tady další kousek postav. Výborně. Další kousek. Tohle teda zboříme, kde to je? Je to pokácený všechno. Já jsem řekl, tady vzadu bychom asi mohli teda pak udělat ty. No tady k tomu se dostane, to máte prakticky hotový. Energie, doufám, že to vyjde na všechno, co tady budeme potřebovat. Jako horší bude, jakmile přestane, jak bude sucho, tak jsme prakticky pálí. Ale to nevadí. 10. My máme maximum gears. To je šílený tohle. Jdeme jako fretky. Výhoda toho, že máme prostě neskutečně moc dřeva. Máme takovýho dřeva, že nevíme co s tím. 11 nepracujících, no počkat, to mi nelíbí. Dáme Howling Post, jedna z nejdůležitých, no. Kde ho uděláme? Tady docela ubývá místo. Ale já ho udělám sem, tady by mohl být. Tady tu budovu teda zboříme. Nulovou. Pozastavíme. Víte co? Ne, já to rovnou rozeberu. Co je taková budova? Dobrý. Taky lekl, že... Já nemám ty suroviny. Mohli by se to dodělat tady ty dvě části, prosím vás, kluci. To... Víte to? Kozelka jsme spotřebovali neskutečně od dřeva. Já jsem vlastně říkal, že tady chci udělat tu farmu. A co mám tady? Jsem tady zbořil a mám tam mezeru. Něco malého nenápadného, co by se mi tam hodilo. Nevím co. Chci udělat tu farmu a na farmu je to zase příliš daleko. Tady máme energie. Hromadu energie. A uním post... Tady význam... Ne. Na postavím jinde, protože tady máme napojení na energii. Nějaká budova, kterou bych chtěla... Zase... Těžko říct? Nemám tolik science na to, aby se otevřel další budovy, že? To je jenom 250, to by šlo. Jenom se přes tisícovku? 1600 science, kde jsem to nabral? Dobrý, a... Kolik to žere?
Kolik to vyrábí teda? Jednou za 3 hodiny, což je to samé, co tady. Když zase není to... Tam nám 3, to je trošičku zbytečný. Ale zase to vypadá dobře. A to 250, to je šílené. A dobře, já to 3. Jenom kvůli tomu, že to vypadá líp. Ne kvůli tomu, že by to bylo nějak výhodné. Já tady, když postavím to další, tak je to pájí. Tak to ne. Já tady. Jakým způsobem tady vzadu. Tady to bude napojený. Tady vzadu budeme potřebovat dělat. Rozhodně rezin. Znamená, že budeme potřebovat toto. My jsme ušetřili co nejvíc místa. Decisions, decision. Potřebujeme lesníka, protože bez lesníka tady prostě nepostavíme nic. Nebo spíš nic růst. A potřebujeme tapera, aby byl kousek tady od toho, ale aby tam byl i sklad na to, aby se vlastně nosili přímo ty sudy. Tady by mohl být sklad. Může by se dal tady když tak postavit takhle druhý a mohl by se tam napojit ze zadu. Dobrý, to vyšlo. Znovu té energie. Jo. Narval se to tam. Je to zbytečný? Je to asi navíc. Nevím. Ale řekl bych, že tohle jsou ty nejvzácnější suroviny. Vím, že taper by měl být teda vedle tady toho. Tak bude tady. Tady všude. Ale jo, ne. Tady to zadní cestičku. Ježišmarja. Nechám, kdybych náhodou chtěl rozšířit to, že tam bude prostě moc toho. Nechám jako rezervu. Tady kde by mohlo být takhle les. Počná, že jo. Tady zase otravují ty borůvky. Ne, stromy nechci. A blbý. Ne. Já první vykácet ty stromy a pak tady řešit. Vyřešíme to, takže tady odklikám. Různé věci. Vypadá to, že se netrefil ani jeden strom, dobrý. Tak já to by bylo. Taper, no. Vím, že tady by se to spíralo, tady by se to tady tyto. No, sorry, tady to bude chvíli. Jako postavte to, jo, to je super, bezvadný, ale nebudem to využívat, protože nemám prostě někoho, kdo by tam pracoval. Jo, tady to, nevím, proč tady vůbec existuje ještě, tady jsou ještě 2 dřeva. Stavíme to, jemme to, vezmou ty 2 dřeva, tak končíme tady toto. To je zbytečný to tam mít. A za 3 dny další sucho, bez vody. My nemáme mrkve? Nemáme mrkve ani brambory, máme jenom pečený brambory. Je nás zase nějak moc. 20 lidí nic nedělá, sakra. Já musím nějak zaměstnat, to není možný. Tak já chci z nich udělat haulery. Tady uděláme to tady někde. Zrušení toho. Tady uděláme teda haulery. Hauleri jsou prostě na přenášení věcí, urychlí.
Já tady nechám mezeru, kdybych náhodou tady chtěl cestu do budouca. Ale prostě budou přenášet si odnášet to veškeré ty takové nepodstatné nudné práce. Že tady uděláme. Ne, neuděláme, protože tam zastojí strom. 17%, no to je. Víte co, zbavte se ho. Nečeká, než tady vyroste. Kvůli dvou dřevům se tady nezblázním, nezvencnu. Jsme mohli udělat ještě na vrchu tady. Vlastně tu. Farmu a tady by na vrchu mohly být ty. Jo. Jdem to přehánět s jídlem prostě. Jdem to přehánět s jídlem. Ale sklady máme dobrý, jsou tady na vrchu, ty budou v bezpečí, ať se stane cokoliv. Budou v bezpečí, hlavně teďka bychom měli do jídla. Jak vidím, tak pomalu ani nestíhají sbírat. Farmáři. Tak jsem, že se by semínka nestíhají sbírat. Já myslím, že tam mají dosah všichni, ne? Jo, většina tam má dosah. Tak já mám jenom dvě farmy. A? A blbý. Nestíhají kluci. Máme další farmu prostě. Bude lepší. A tady dáme maximum. Tak a mám minimum lidí volných. Bezvadný. Máme dvě volné postele, takže můžeme rozšířit zas. Zranění? My tady máme zranění? Do prkínka. Dobře, musíme léčit. Tohle nejvíc otravná věc tady na této hře. Léčit zraněné. Z nějakých neznámých důvodů to zranění každou chvíli. A neustále prostě. Já nevím, někdy vyšlápnou nebo cokoliv a zraní se. Proto jsme tady udělali trošku zajímavější, aby jsme mohli tady udělat schody. Nebo ne, blbost. Blbost. Ježišmarja, já jsem zapomněl na tu... Je zastaveno, jsem zapomněl na tu, na to sucho, že vlastně přichází. Jupí, záplaví. Tady bude sep. Jeden kluci. Já mám takovýho dřeva. Fakt neskutečný. V první hře jsem totálně nevěděl, co dělat. V druhé hře jsem se zasekl na tom, že jsem prostě čekal na dřevo. Teďka ve třetí hře, kdy vím, že mám mít hromadu vody, hromadu jídla, hromadu dřeva, tak nemám s ničím problém. Hra. Bezvadný tohle. Mám hromadu bordel, jako nevím, jsem měl úplně. Jo, ty sklady tady dozadu. Tady nemám postavené věci na papír a to. Můžu si vyzkoumat obojí? Asi ne. Už bych měl to velký. Ale dva papírnictví. Nevím. Jo, nedostatek. A tak to jsme mohli. Tak to dvě vedle sebe. Nebo tak to jednu, tak to druhou. A nebo je takto. Takto, takto a mezi to skladiště na papír? Maybe. Asi. Kámo, tady nesej, tam nikdo nic dělat nebude. Další pine tree. Tak to počkat, já má... Jo, ten máš 8, to je v pohodě, to je v pohodě.
Má dosah. Je dvě políčka volný. Tam mi to trošku umírá. Dobrý, farmy budou zajímavý. Je, možná jsem to přehnal tady s těmi stromy, já nevím kolik je za jeden. Dva za jeden. To bude potřebovat jeden na jeden za 3 hodiny. Těžko se to počítá, nevím. Možná to bude stačit, možná ne. Já zase ani nevšimne, jak dlouhý máme sucho. Kurci, mě to nějak nezajímá, máme tady dost vody. Máme. Kluci mají práce taky dost. Vidím, že se tady konečně zaplňuje nějakým bramborami, mrkví. Ale nic moc, nás docela dost. A úplně se tak nestíhá všechno dělat, no. Jo, hauleři tady nosí věci. Vlastně třeba takový odnáší. 400, kolik chtěli? Jo, 400, dobrý. Jo, to z jednoho jsou knížky a z jednoho jsou... Takhle bych to řekl, že bude nejlepší. Krásná industriální zóna, je tady prakticky všechno, co bych mohl potřebovat. A jako bychom se tady trošku zaplnili. Lavičky jim sem dát? Ne. Mě nedá vlastně žádnou relaxaci. No to je drahý jak. OK. Je mi to škoda, ale... Já nemůžu ty velký sklady, tady by se chtěli velký sklady na dřevo na všechno. To je jenom 250. Zajímavý. Uvidíme. Ježišmarja, ale my už máme tady ty. Tady k tomu nedostanu, ano, protože to příliš daleko od distriktu, to by bylo jasný. Děláme tím stylem. Tak to prodloužíme. A dáme sem teda... Billy? Já nevím... Dobře, zatím můžeme posem. A tady budeme skladovat. Jo, Billy. A ty slunečnice, že nestíhají, to mi docela štve. Máme 12 malých, jenom nepracujícího. Není to tak špatný. Na té straně se to dodělává pomaličku. To je pořád sucho, že ještě? Nevím, nějak mě to napí stále. Sucho není problém, když máte dost vody, není to problém. Dobrý, ale mám tu hromadu práce, která bych chtěl dodělat. Aby měla být už dodělána už teď. Stále není. A my nemáme lidi. Nevadí. Tady ta část by mohly být čistě mrkve. Hromada mrkvy, protože brambor máme spoustu, brambor jako vychází to asi dobře. Ale tak... Malinkou část, tady dáme brambor. Pro brambory, tady to necháme na tu vodu. A tady dozadu já nevím.
A zase tam je dost toho. A zase mrkve, zase tady se mrští to mrkvema. Slunčíc je taky dost. A nevím, oni tady... Co tam zase nehodí? Ty nehodí. Buď mrkve, nebo nic, prostě mrkve se nebude. Prostě tím kdykoliv to může změnit. A řekl bych si, že tohle je nejlepší zatím. Tady je čas s vodou. Tady je zase nějaký vodní jídlo, co tady máme ty. A to je zase malý prostor. Tady je taky docela velký. Nebo mě by se nejlíp líbilo jako dělat tady, že? Ale... Jak to udržet tam vodu? V takým obřím prostoru. Nevím. Jak můžete žíznit a hladovit, když tady máme jídla a to? Dost. Ježišmarja, ne, voda, voda, kde je voda? Kluci, já jsem zapomněl, já se omlouvám. Dobrý, tady je to zaplavený. Nevadí, ale sklady máme na vrchu, je to v pohodě. Mohla by zmizet ta voda? Děkuji. Jdu 10 gears. Protože nemáme 10 gears. Všechno máme víceméně. Jo, warehouse si můžu postavit. Cheat. Co? Tak debilní místo. Je potřeboval několik skladů, několik na to, na dřevo, několik na to. A jak to tu postavit? Protože tam na té straně to napad. Tohle... Jo, gears... Ne. Máme gears na kraj, protože ty budou mnohem potřebnější. Papír nevím, na co bude potřeba. A... Tady ten třetí... Tady to byl blbost. Vím, že... To... Jo, aha, to jsou metal bloky. No, to asi nevyrobím. Metal bloky nemám. A s tím, že tady by to dělal punch cards. By to dělal knížky. A vlastně papír, ten papír můžeme vyrábět. To je v pohodě. Bych řekl, jako, že tady ta část je dobře udělaná, jako to funguje. Tady máme ty farmy. Tady něco na tu vodu, že bychom ještě udělali, protože máme jenom tři těží vodu. Mohli udělat i čtvrtýho? Mohli. Jde. Jako jde to zatím dobře, bych řekl. Nic se nám docela daří. A vidím, že se tady posunulo. Možností, co se týče tady toho. Olí. Stále. Neříkejte, že nedosáhnete. Dosáhnete, když je to ve vašem distriktu, kluci. Můžete to pokácet. Blbosti, tam fakt zavazí. Padá mě zajímavá věc, že bych tady udělal přehradu a vlastně zaplavil tady tu část a to zaspat ještě tady zpátky. Ale mohlo by to naplnit tady tu roku a tady by se to zazelenalo, to bylo dobrý. Ani by to zadrželo další vodu navíc. To bychom si mohli kdykoliv vypustit. Jo, to asi udělám. A necháme tady stavět. O, máme dokonce už na to. Na papír, můžeme vyrábět papír.
to bude měl s papírem, ale budíš. Ten bude čekat na Pine, tady bude taky čekat na Bůhví co. Nemůžeme pokácet, nebo prostě nestíhají to kácet, oni to nestíhají kácet. Dobrý teda. Víc zatím žádný, tyjo, to je mrkve. Já... Jako šileně rychle jedem. Za mě? Potrvá nám příliš dlouho a dostaneme se nějakým zajímavějším věcem. Nemůžu zajímavějších věcí. Do science na nic. Mě udělat být science a zase, jo, mám jenom 3 lidi. To jídlo, jak jo, je na zpracování mouky, přesně 180, výborně. Jo, počkat, ono to chce, aha. Tím dobře, Ono to chce to, co nemám, že energie momentálně. Dobrý, asi bych to udělal takhle. Tedy se tady pěstuje obilí, takže by to hned nosili vedle. Ale chce to energii a tu energii bychom mohli jiné z větrných mlýnů, protože tady voda je daleko. A nebo teoreticky udělat tady vodnitý a zase táhnout přes celou tu... Já 150, to chce 60, když tady udělám jeden, tak by to mělo vystačit. Na obě dvě, což je dobrý, to zase není tak strašně, jak jsem očekával. Potřebujeme prostě 120 toho science, nemáme. To je toto. Za 160 cents, ale zase to nežere to a dělá to. Jo, to zpracovává tu mouku na chleba. A 160 cents, já nemám prostě science, to je problém. Tak postavíme nádherně rychle všechno, bych řekl. Teď to zaplí. Note. Potřebujeme tedy starbot ještě 60 science. Už nevím přesně na co, se to zapomněl, byla to chvíle. Jo, ten větrnej mlýn, dobrý, já už jsem matenej. Větrný mlýn a pekárnu. Když pekárně dělají 3 věci, to bychom potřebovali minimálně 3 pekárny. Jak jsou velký? A já vlezl se tady, 1, 2, 3. 4 by se tady vlezly. Ale já nemám ty ostatní suroviny na ty ostatní věci. Musím někam expandovat. Nějak rozšířit. Ale tady není prakticky kam už. Tady to máme obsazený, tady to máme obsazený. Tady přijde na způsob, jak sem dodat zeleň další, ať máme kde pěstovat. Když mě by se jako líbilo, třeba tady prostě, tady tak víc vodu, tady mít prostě zeleň a tady prostě něco pěstovat dál. Ale to je hodně do budoucna. To je hodně do budoucna. Na těch mrkví máme. Už nevíme, co s nimi. Jak jsem udělal vůbec tady ty sklady? Ty sklady, tady to. Jsou o dost větší. Aha. Jeden velký sklad by se mohl hodit sem. A víte co, proč ne, neprostředka? No i vychází. To úplně nebylo v plánu, jako původně. Why not?
Když ne, to zase zablokuje cestu. Úplně nechci. To musí zůstat otevřený. Chci. Kdyby jsme náhodou prostě posouvali se tímto směrem, co by jsme mohli? Ještě vytvořil tady vzadu. Jako mi se líbili, že bychom měli tady baráček a tady bychom pěstovali v té vodě ty rostliny a vlastně nosili to tady zpátky. Tady by byl nějaký outpost haulerů a oni by to nosili. Já si šlo. Uvidíme. Jo, máme. O, vy to konečně ničíte ty poblbané morůvky. Tak nic. Menačení moc dlouho nevydrželo. Ale máme první obilí. Máme dva nezaměstnaný. Nikdo bezdomova není. Ano. A nemáme za to jo, máme, počkej, máme dost science. Tak můžeme vytvořit, teda koupit si tohle. Takže si udělat 4 ty velký pekární, anebo jenom takhle 3. Se 3 tady ty, ale co tady můžu dělat? Tady můžu taky dělat 3 věci. Bych měl na každou věc jednu, ale zatím nemám ty suroviny na to. Můžu dělat maximálně chleba. Prostě si kupovat pekárna, se potřebovat ten mlín na tu mouku. Pekárna je mi na nic, když stejně nemůžu zpracovat mouku. Super. Tam... Trošku zmrvil. Ještě ztrácíme čas na tom. Jo, a teď ten les krásně vyrostl. Per nedosáhne na tu druhou stranu, tam by už měl něco na sbírání. No. 1100 jídla. Já jsem spokojený. Oh. Špinavá voda. Špinavá voda. Petajt. To je špatný. Já nevím, co s tím budu dělat. To mi zase všechno zabije. A on dosáhne semka, to je dobrý, on pomáhá na té druhé straně úplně. A teď dva to moc nestíhají sbírat. Je to dřevo veškerý, jak vím. A celou dřevo musíme mít šílenou, no to máme. A nemáme dost lidí na to, aby to sbíralo. Protože dva to stíhají. Ale co když tohle rozbořím a prostě postavím tam dalšího toho. Večer na dřevo. Vyšlo. Jaký bude mít dosah on? Slušnej. Na veškeré věci, co potřebuje, bude mít dosah. To někdo postaví, že maličko bych řekl. A jim to s tou špinavou vodou. To je to jako hodně špatný. Já ji budu se prostě nechat jenom tak projít. Co mám dělat? A zase máme nedostatek lidí víceméně. Mělo se postavit veškerý pracovní místo, tak nebude mít lidí na to. To dělalo všechno. To chtělo. Tak to.
Další domečky prostě. To vyšlo. Nebo je taková osada prostě. Paneláky. To budou bydlet dole, to budou mít hodně blbý, ale ti, co budou navrch, to bude mít lepší, no. Nevím, taky mohl něco vytvořit, něco na zábavu, ale prostě není možnost momentálně. Dobrý, vodu máme. Máme jak chceš dost. Jo, já jsem chtěl ten mlín. Mlín je podstatný. No teda mlín. Mlín. No. Jo. Větrný mlín. To nevím překladu, ale... Jej, špinavá voda. A tady postavím dva. Já můžu. Doufat, že budu dostatečně krmit tady toto. A to nechtěl zastavit. Vypustíme to co nejvíc. A nám to ublíží co nejmín. Pojďte humus. Dobrý, že tady mám ten rezervoár, ten... To se zabí. Zvadný. Všechny rostliny na tom kraji jsou prostě mrtvý. Obilí je mrtvý totálně. I většina tady borůvek. Tady to zabí... Ne, to zabí stromy. S bohem stromy. Pak super tohle. Hnusná voda. Betite je to nejhorší, co se nám prostě může stát. Tady to jako... Fakt... Nehorázný. Rozhodilo papuč. Hromada mrtvých stromů. A, uzbíráme nějaký sap. Máme sap, tam můžeme zapnout ty věci. Nevím, kam to budeme uskladňovat, nevím, co s tím budeme dělat momentálně, ale mám možnosti. Můžeme tady toto rozšířit, toto rozšířit. Rozšířit. A to se dá stavit přes ty za mrtvý, jo. Voda mi to nepříjemnila dost. To je tady moje žití. Dobře, tak bychom to mohli pomaličku přesázet na ty lepší stromy. Co bychom se mohli ještě doučit? Beehive, ty jsem zjistil, že jsou strašný otravný, to jako, nevím, jestli je budu stavit vůbec. Aquatic farm, láká mě to, ale nemám to prostě kde teďka momentálně dělat. Tady by přišel další betite, tak prostě mě to zabije veškerý ty. Něco tam pěstuju, takže... To momentálně asi necháme ledem. To je zrovna všechno. Železo asi nezačneme. Tohle by se šiklo docela, ale... Drahý. Nejvíc bych asi teďka potřeboval čistovka. Ne, toto. Většina drží na vodu. Procentně.
Pokud mi někdo řekne, že to přeháním, možná. Ale dostatek vody je důležitý. Myslím, že tohle by mohlo stačit. Tady maká na to, aby to předělal. Vyrábíme nějaké ty? Ne, nemáme lidi, prostě jenom 10 lidí nám chybí. Je blbý. Tady dřevo máme, teď kácíme velkým. Nemáme lidi. Možnosti. Jídla je dost, jídla by mělo být v pohodě, by jsme měli zvládnout, prostě udržet tady tu. Těch 59 úplně v pohodě. Máme jednu volnou postav, jo. A postavte toto. Můžete, berte jakýkoliv suroviny, postavte. No, tady mám dokonce už na kolečko hotový, jo. Jo, proto nemáme suroviny, pojď tady. Tady padlo jenom kolik? 60 plus 80. Ježišmarja. 140. 220, ta dřeva jenom tady do těch tří blbostí zatím padlo. Ne, sorry, 310. Dobrý, já se pak divím, že nemáme dřevo. No to ještě do těch padne taky neskutečné množství. Jako dřeva je tu dost, jenom prostě ty lidi nestíhají, no. No, 4. A uleři nestějí nosy nebo co, že tady prostě tak málo surovin a všechno. A překromě haulerů. Wildrys taky postavíme. No to má taky dosah, co si ani nevšim nikdy. Má hodně velký dosah. Může být. A haulezi mě... Ne, haulezi nemají žádný dosah. Mám ty bildři, to je zajímavý. Jste nevšim, že mají bildři to? Nějaký dosah. Jo, vy tam máte 50 mrkví. Pluser. Mají přemrkvováno. Mrkve je moc a nikdy ji nechce. Tak když dojde jídlo, tak nemáte na výběr, budeme žrat žižní mrkev. Tam říkám rovnou. Hm? To obilí. Jo, nebudu mít jak zpracovat, tak je to na... Já nemám žádný dřevo. Jo. Ne, tady musí prostě... Kácet, tady se musí kácet, potřebujeme dřevo neustále. Já vím, že tam jeli jste ve dvou a to je to prostě to. Ve třech a musíte stíhat. Vím, že o to bych předělal. No dobře. Předěláme. Tyto stromy jak vyrostou, tak se předěláte na ty větší stromy. Ten jde zrovna dolů. My to máme půl na půl. Jedny budou růst déle, druhé rychleji a prostě bude mít dřevo neustále. No, kátejte šup šup kluci. I materiál, kurde. Pane bože. Dělanost. Můžete žíznit všichni. Zranění někteří. Strašná sebranka tohleto. No, myslím, že naplánovaných věcí máme dost. Otázka, kdy to doděláme.
A doufám, že brzy jako kácí stromy velkým. Konce kácí ty stromy, co tady už zavazí pěknou krátku dní. To, že tady to upravíme. Jeden strom a budeme mít hotovou cestičku. Já bych řekl jako, že dobrá kolonie, jako držíme se dobře. To je dost, dost. No teda až na tu vodu. Můžeme se trošku vylepšit, tady dodělat. Potřebuji 1000 soudků, to je science. A ještě pořád nejsou dodělat ty borůvky. A jak to, že tady to umřelo? Vášní. Tam asi není dost toho. To z vody. Končil svoji práci, to vypadá, že už mané. A to trošku přeplňuje. Dobře. Znamená, že tady ten sklad doopravdy navýšíme. Ani tak to. Já se vidím, prostě tady nechávám, že náhodou je vůbec. Že se tady vlastně ještě otevře cesta na vrch. Náhodou potřebuji. Nic to. Jaja. Tady budeme, že tak to můžeme nazbět dřevo hromadu. To samý tady. Já myslím, že bude v pohodě. No nic, zase nevím, jak dlouho jedu. Doufám, že to nebude příliš dlouhé. Takže vám velice děkuji za shlédnutí. Uvidíme se příště, snad nepřijde žádná beta, jít se znova. Bylo to nepříjemný. No, mějte se zatím.